posledních dnech se čím dál tím více mluví o údajném novém díle Counter-Strike Global Offensive. Ať už se jedná o leaky z ovladačů od Nvidia, nebo i o potvrzení od esportového novináře Richarda Levise, jedno víme naprosto jistě. A to, že nová hra Counter-Strike se opravdu chystá. No a v tomhle videu my se podíváme na to, co všechno bude pravděpodobně Counter-Strike Global Offensive 2 obsahovat. Pro účel tohohle videa budu novou hru Counter-Strike nazývat Counter-Strike Global Offensive 2, nebo je CSGO 2. Hra Counter-Strike Global Offensive vyšla před více než 10 lety. Konkrétně 21. srpna 2012. A od té doby nabírala popularitu víc a víc, až se s ní stal e-sportový fenomén známý po celém světě. Ačkoliv se hra dočkala vylepšených textur, asetů, zkrátka dobře kompletně nové grafiky oproti Counter-Strike Source, pohyb a hratelnost v Counter-Strike zůstala stejná už od doby Counter-Strike 1.6. A s tím, že Counter-Strike Global Offensive fungovala na stejném Source engineu jako Counter-Strike Source. No a právě tohle a mnohem víc by se mělo v CSGO 2 změnit. A když už jsem ten pohyb nakousl, tak v něm budu rovnou pokračovat. Ve hře by mělo jít se údajně plazit či ležet, dokonce by mělo být možné se po zemi i sklouznout. A při všech těchto úkonech by měla být možná zároveň i střelba. Tohle všechno by měl umožňovat nový engine Source 2, na kterém by měla hra běžet. Zároveň by díky tomuhle engineu rádi vývojáři navýšili tick rate, tedy procesů za sekundu, které se během hry projevují hlavně při střelbě, která by měla být v podstatě přesnější. Pochopitelně se dále nabízí, že hra bude mít vylepšenou grafiku, doufejme i optimalizaci, dále by mělo být vylepšené i vyhledávání zápasů, na které si hráči už dlouhou dobu stěžují. Counter-Strike Global Offensive 2 by měl být už teď v tuhletu chvilku testovaný přímo v sídle Valve v Seattle. Postupně bude do Seattle přiletat několik profesionálních hráčů, aby mohli poskytnout zpětnou vazbu. Bohužel toto všechno jsou tak nějak domněnky a nevíme, jestli 100% tohle všechno hra bude obsahovat, ale doufejme, že ano. Já osobně bych změnu pohybu docela dost uvítal, protože ten pohyb už je v té hře stejný přes 20 let. Chápu, že to má svoje kouzlo, ale v dnešní době si myslím, že změna pohybu bude jenom krok k lepšímu. Trošku mi to tím pohybem teď připomíná Call of Duty a jeho mod Search and Destroy. Uvidíme, jestli se změní i samotná střelba. Jestli to udělají tak, že se všema zbraněma půjde teď mířit, tak už je to v podstatě Call of Duty. Za mě osobně ten pohyb, co má Counter-Strike, tak je opravdu zastaralý a za těch 20 let nezestárnul moc dobře. Ale chápu, že pro spoustu lidí je ten pohyb ikonický a spoustu lidí to z části hraje i kvůli tomu, jaký ten pohyb tam je. A chápu, že když odeberete jeden z ikonických aspektů té hry, už by to nemuselo být přímo ta samá hra, ale o to možná vývojářům jde, aby už 20 let nedělali furt to samý a možná se posunuli trošku někam dál. Neříkám, že z Counter-Strike má teď být Call of Duty nebo Valorant, to určitě ne, ale když se na tyhle dvě hry kouknete, které jsem teď zmiňoval a srovnáte je s Counter-Strike, tak to stáří toho Counter-Strike je tam opravdu znát. Každopádně tyhle ty novinky rozdělují hráče na dva tábory. Jedna polovina je taková, že chtějí furt to samý pořád a pořád dokola už přes 20 let, akorát tam dejte lepší matchmaking, lepší servery, dobře, no upravte trošku grafiku, jinak chceme to samý. No a druhá polovina ta chce, aby Counter-Strike šel trošku dál, aby se trošku vyvinul, protože jak říkám, opravdu už 20 let je na tom samém místě. Každopádně popularita Counter-Strike opět neskutečně vzrostla. Jedním z důkazů je to, že Counter-Strike Global Offensive má na Steamu 1,5 milionu hráčů. Teď je akorát otázka, jestli to nejsou hráči, kteří hrajou Counter-Strike Global Offensive 1 na protest toho, že přesně takhle chtějí, aby ta nová hra vypadala a nechtějí žádné novinky. A nebo že se těší na nový díl a připravují se a skillí se na Counter-Strike Global Offensive 2. Tak jako tak, v tuhletu chvilku je Counter-Strike opět strašně obrovský. A celkem by mě zajímal váš názor tady na to a váš pohled tady na to. Jestli souhlasíte s tím, jakýma změnama má při Counter-Strike Global Offensive 2, anebo byste radši, aby všechno zůstalo při starém. Tohoto všechno můžete tak můžete napsat do komentářů. Já se sama loučím u tohohle videa, děkuji moc všem za sledování, jste naprosto boží, mějte se krásně a zatím čus.